vidět na to zase ten třetí, možná poslední člověk, který se společensko vědním vzdělání. Takže na přírodovědské fakultě existuje také katedra sociální geografie, která je spíš patřila mezi sociální vědy. Já se na začátek zeptám, slyšeli jste někdy někdo o science shopping? Dobře, super. Tak, jo, bez vás. Tak, jedeme. Já rozhodně souhlasím s motem konference Mladá věda do šuplíku nepatří. A dnes jsme se zatím bavili hodně o těch možnostech komercializace vědeckých výsledků, o inovacích, o transferu technologií, což je všechno důležité a já vůbec tím nechci polemizovat, ale chci nabídnout vlastně ideou o takovém možném doplnění. Spíš navážu na ty řečníky z předchozího panelu, než že bych patřila mezi to představování jednotlivých vědeckých projektů. Ty doplnění nebo otázky jsou dvě. První je, co ti jejich výzkum nemá komerční potenciál. Co to se samozřejmě hodně liší podle oboru, ale já si myslím, že ani jejich práce nepatří do šuplíku. A potom, co ti, kdo nemají prostředky pro to, aby se mohli nakoupit vlastně výsledky výzkumu data technologie. Na tyto problémy reaguje instituce, která se jmenuje Science Shop. První obchody s vědou by byl hodně takový, podle mě, kostrbatý český překlad. Viděla jsem překlad vědecká dílna, tohle ještě se budu muset trošku dořešit. Vznikaly v Nizozemsku v 70. letech 20. století. V dnešní době existují v řadě zemí, mají různé podoby, někde jsou součástí univerzity, v některých případech je to vlastně samostatná neziskovka. A ať jsou různé, tak ta základní myšlenka je, že zajišťují nezávislý participativní výzkum, který reaguje na potřeby občanské společnosti. Co to znamená v praxi? Znamená to, že věda se v Science Shopech, prostřednictvím Science Shopu dělá s lidmi a pro lidi. Jsou tam tři hlavní aktéři, jedním jsou představitelé občanské společnosti takzvaného třetího sektoru, takže nestátní nevládní neziskové organizace, různé spolky a vlastně i aktivní jedinci, kteří řeší určité aktuální problémy. A ti přichází do toho Science Shopu právě s problémy, kterými se zabývají. A ve spolupráci s akademiky, vědci a studenty formulují vlastně výzkumné otázky. Reálné, jednoduché, takové, které je možné řešit. A potom s nimi spolupracují na těch projektech. Takže ten vztah není jakoby jednosměrné šíření poznatků vědy, ale vlastně partnerská spolupráce. V ideálním případě benefitují všechny tři strany. Ty aktéři té občanské společnosti získávají relevantní data, nebo třeba i technologie. Není to nějaká věc pro pouze společenské vědy, když existují napříč obory. Akademici získávají empirická data, a vlastně možná i nějaké nasměrování, nápady pro nasměrování dalšího výzkumu. No a studenti získávají zkušenost s prací vlastně svého druhu smluvní výzkumu, získávají zajímavé kontexty a zkušenosti, které jsou relevantní právě i třeba pro práci mimo akademický sektor. Pokud se rozhodnou, dnes jsme tady o tom slyšeli, opustit tu kariérní dráhu. No a jejich práce nekončí v šuplíku, což je podle mě hrozně důležité. Jo, tak já věřím tady. A taky už jsme tady o tom dneska mluvili, že vlastně o tom hodnocení vědecké práce, tak ty společenské dopady nejsou zatím systematicky hodnocené, ačkoliv takový typ spolupráce, o kterém se mluvila, existuje, tak se vlastně děje ve volném čase, je to něco navíc. A potenciál je podle mě mnohem větší a budeme potřebovat institucionální změnu, to samozřejmě budeš nějakou dobu trvat. A já věřím, že ty science shopy mohou vlastně pomoci prosadit takovou změnu, ukázat její význam a legitimizovat ji. Takže já nepředstavuji projekt, který již existuje, ale projekt, který se v současnosti snažím připravit. A tímto děkuji a kontakt na mě pro ty, co by zajímala spolupráce na podobné typu projektu. Děkuji.